dostali jste všechno, co potřebujete. Lásku, moudrost, sílu i vzájemné porozumění. To všechno máte v sobě navzájem. Opravdová láska je umění najít ve světě někoho, s kým si rozumíš lépe než se sebou samým. A největší štěstí v životě člověka je vědomí, že nás někdo miluje proto, jací jsme. Nebo spíše přesto, jací jsme. A tak ať vaše cesta životem je cestou k poznání sebe sama i vás dvou jako pár rodičů. V budoucím životě vždycky pamatujte na tato důležitá slova. Miluju tě. Děkuji ti. Prosím tě. I promiň mi. Vlastně u toho jejich setkání v Cheltenhamu sledujeme, jak se poznávají, jak vnímají, že jsou každý jiný, jo. Jeden stává dřív, druhý později, snídaně jsem tam, ale poznávají, že je důležitý být tolerantní a já musím říct, že za poslední dva roky vnímám, že to vyladili skoro dokonale a ode dneška vstupuju do té třetí etapy. Manželský život, krásný rodinný život. Jsme tady pro vás, podívejte se, kolik vás a nás tady je. Když budete cokoliv potřebovat, jsme tady pro vás a těšíme se, že ten váš život budeme prožívat s váma. Takže na zdraví novou manželů. Když si dva lidé slíbí svou lásku a pečují o sebe navzájem v manželství, vytvářejí tak duchovní prostor, který je spojuje blíž než jakákoliv vyřčená anebo psaná slova. Manželství je slib. Potenciál vytvořený v srdcích dvou lidí, kteří se navzájem milují a naplňují svůj život. A tak vám my všichni přejeme dlouhý život plný věrnosti a úcty jednoho k druhému, nezdolnou lásku a nikdy nekončící naději a radost. Láska vytrvá. Vaše láska, Lucie a Jakube, vaše láska nikdy nezanikne.